Děti z dětského domova v Kralupech nad Vltavou vycestovaly začátkem prázdnin do Dánska, do spřáteleného města Ikástu. Paní ředitelko, jaká místa jste navštívili? No, převážně jsme teda ten týden trávili v městě Ikástu, kde bylo pro nás prostě připraveno různé, nebo byla připravena různá překvapení. Dvakrát jsme vycestovali mimo Ikást, jedno bylo výlet k moři, a jeden den jsme jeli s dětmi do Legolandu, což teda u dětí splňovalo obrovský ohlas. Co se vám líbilo u dánských přátel? Kam vás pozvali? No tak dánští přátelé tedy se vyznačují takovou nesmírnou vlídností a pohostinností. Bylo u nás tedy perfektně postaráno, jak tedy o ubytování, tak tedy i o stravu. A potom bylo velice příjemné přivítání na radnici, kde děti obdržely značně vysoké kapesné, které tam podle své vlastní úvahy si mohly poutratit. Když už jsme u toho financování, kdo financoval vlastně váš zájezd? Náš zájezd financoval pan starosta magister Rindt. Ten financoval cestu a tlumočnice a pobyt, vlastně celý pobyt v Dánsku, dánský pan starosta. Setkali jste se také s dánskými představiteli města? Ano, setkali jsme se s představiteli, bylo to pozvání na pondělí hned dopoledne, kde vlastně se nám představil pan místostarosta, protože pan starosta z města Ikástu byl nemocný, takže tam bylo takové to slavnostní uvítání s pohoštěním. A co vám se osobně líbilo v Ikástu? No tak ono asi velice těžko se to dá, tak nějak něco se mi líbilo víc, něco míň, bylo to prostě všechno velmi pěkný. Ať to byl teda ten bowling, nebo návštěva, nebo časté návštěvy teda místního bazénu. Prostě nemůžu, asi těžko bych řekla, jedno bylo krásnější, druhý prostě méně. Bylo to všechno velmi pěkné. Martina byla také na zájezdě v Dánsku. Martino, co se ti tam nejvíce líbilo? Tak nejvíce se mi líbilo Legoland, ty atrakce, co tam byly, moře, bazén a to prostředí, jaký tam byl. Tak děti, můžete mi říct, jak se vám líbilo v Dánsku? Třeba Lukáši, co se ti tam nejvíc líbilo? Se líbilo Legoland, moře. A Vendo, jaká atrakce byla nejlepší v Legolandu? Vyhlídková věž. A Žanetky se třeba zeptám, ty jsi něco přivezla z Dánska? Panenko? Moc hezká. A Andrejky se zeptám, co pak se tobě líbilo? Mně se líbilo Legoland, když jsme chodili na koupaliště, že tam byl to, jako když to bylo kryťák, že tam byl to bogán, že tady u nás to není. A ještě se zeptám Šárky, s čím byla tak nejvíc spokojená? S lidmi, že byli hodní do nás.